Berlínem. Myers. Výborný dostál. Osmo tak okamžitě mají snahu obrátit hru a dostat se do něho zpátky do tří. Pro Alexe Galčeňáka. No a teď je tu šance Hartmana. Ještě jednou. Šance, kterou... On si počká na přihrávku Maninenovi a Langhammer se výborně přemístil. První, druhou třetinou hra má úplně jiné parametry, co se týče českého týmu. Tady dva výborný zákroky Marka Langhammera. Chyba a Langhammer proti Antilovi. Už nečekal, že ten puk bude chodit na osu hřiště. Antila v první střílel, nedokázal. Z těho Plachta jde dopředu. David Krejčí se musí rychle vracet. Plachta! Němci snižují, ne! Startu byl ještě úplně první a on dostal pod tlak Plachtu, který musel nahrávat. Nakonec za pukem až Kundrátek a tečovaná střela. Výborný reflex Karla Vejmelky. Trigger. Tady je ta rána, která šla k tyči a... Kejky se kotouč odráží příhodně pro Diboáze, tedy ještě přidává a Vejmelka vytlačil Kazinci. Půjde na trestnou lavici. Tady je ta předávka a potom...